Já jsem poslední survivor. Předtím na mě se skočil Hunter, ale kameraman mi dal protilátku. Ovšem jeden člen našeho štábu se zinfikoval. Myslím si, že to je Boomer. A někde tady asi bude. Blije na nás a vypadá to tak červeně. Tam to je normální. Nemusíte vůbec všímat. Myslím si, že je... Tak, jdu na akci.